Ani já to nedám. Dámy a pánové, z EB bude LP! Zelenko. Ale ne, je to kudrlíka. Dětka, je to zelenina? Burešová jako LP. Děkuju. LP. Ty tam máš takovou lodičku vytetovanou. Mám tady plachetnici celou. Plachetnici celou? Radci tam jsou. Já zatím vidím teda jenom ty plachtičky, no, ale nevadí. Jak se hezky, Nancy Sinatra, jak se hezky zasmála, že jo? Já jsem našel takový článek, kde jsem se dočetl, že vědci zjistili, že poslech téhle písně nejvíc pomáhá při překonávání bolesti z rozchodu. Jsem zjistil, no. Taky jsem, to bylo zase u Freddyho, tam jsem se dočetl, že vědci zjistili, že to je nejvhodnější na světě vůbec píseň pro společný zpěv s publikem. Jo. A já bych se vás všech, kdo jste tady, i doma u obrazovek chtěl zeptat, prosím vás, nevíte, kde pracují tyhle věci, co zjišťují tyhle kokotiny? V prognostickém ústavu. Jakube? Tak, já tuto píseň znám samozřejmě z poslechu na rádiu, že? Ale nevěděl jsem, kdo to zpívá, ani ten název té píseň. Takže když jsem si to jako samozřejmě našel, tak jsem se dívala, to je chlapík, co to bude? A to je dívka, představte si to. Jenom vám chci říct, že ten klip vypadá přesně takhle. Tam stojí ta dívka, že? A ta znuděná kapela. A nejenom, že takhle vypadá ten klip, i takhle zní úplně přesně. Bylo to opět přesný, perfektní. Evi, bravo. Děkuju. Děkujeme. Děkujeme, Mariko.
Já bych hrozně chtěla umět takhle zpívat. Ne, já to, já no tak, nic, radši ne. To nebudeme dál rozebírat. Já tu písničku mám hrozně ráda a kdyby tady někdo nezaspíval nějak moc dobře, tak by mě to asi mrzelo, ale tohle bylo úplně dokonalý. Děkuju. Děkujeme. Janku. Elpi je úžasná písničkářka, jestli to nevíte, tak ona ještě než se stala slavnou, tak 10 let psala písničky pro takový sekandy, jako je prostě Christina Aguilera, Rihanna a tak. A strašně úspěšně. A tohle je ale úplně té klenot. A mě na té LP ještě strašně baví jako ten image toho mladého Boba Dylana, což je moje ikona. A bylo to věrný, bylo to krásný. Úplně jsme tady seděli jako uhranutý. Děkujeme. Děkuju. Děkujeme. Aleši. Kudrlinko, tohle se ti opravdu povedlo, protože tam... Ta intimita, která k té písničce patří, tak si úplně přesně chytla a ta intence byla úplně přesná. Bylo to fakt jako tip-top, mně se to opravdu hrozně líbilo. Bylo to takový... diváčkovi se slíbila Kudrlinko. No, to je, ale to by byl hezký večerníček. Kudrlinkáš je diváček. Kudrlinkáš je diváček. Ještě to potom probereme, Evi. Děkuju ti. Děkuju. Eva Burešová jako LP. Více videí zdarma na novaplus.cz.